Je něco kolem 8 hodiny ráno a já jsem se v tomto nádherném, zamračeném a deštivém počasí vypravil do lesa. Pro mě je toto přímo ideální počasí pro courání v lese. Já mám toto počasí totiž strašně rád. Vydal jsem se, abych si udělal něco k snídani. Něco malého. Mám tady sebou ovesnou kaši a nějaké drobné dobrůdky. Takže si je potom udělám k čaji. A nyní se jdu podívat na druhou stranu tadyhle toho lesíku. Chci se podívat na výhled, jaký se mi naskytne. A potom se vrátím a jak jsem již zmínil, udělám si něco k snídani. Pršelo, takže nádherně svěží vzduch. Všechna lesní zvěř je schovaná. Šel jsem se podívat, jestli bych náhodou nepotkal nějakou tu srnku. Bohužel se mi nepoštěstilo, tak snad někdy příště. Nyní už mířím zpátky na svoje místečko, abych si udělal něco k té snídani. Už začínám mít poměrně hlad a navíc fouká docela dost studený vítr, takže by už byl vhod nějaký ten šálek teplého čaje. Jak jste mohli vidět, už jsem na posedu. Uvázal jsem si zde brašnu a rozložil jsem si alumatku, abych si měl na co sednout, protože celou noc pršelo a všechno je mokré a studené. Takže je to takové opatření. Nicméně fouká dost silný vítr, jak můžete vidět na větvičkách za mnou, takže se nejspíš budu muset přemístit do nějakého závětří. Ještě chvilinku počkám, vyzkouším to, jestli mi to nebude sfoukávat vařič, a pokud ne, tak zůstanu zde, protože zde mám nádherný výhled do krajiny a opravdu se mi odsud nechce. Bohužel mě silný vítr vyhnal z posedu, takže mířím hlouběji do lesa, kde si najdu nějaký ten plácek a konečně si uvařím něco k snídani. Na posedu nejen, že by mi nechtěl hořet vařič, ale za chvilku bych tam nejspíše i dobře vymrzl, protože ten vítr je opravdu dosti ledový. Takže mi nic jiného nezbývá.
jste mohli vidět, už jsem si dal vařit vodu, takže mi nezbývá nic jiného, než počkat. Takže jsem se tu natáhl a budu poslouchat nádherný zpěv ptáčku. Jak jste mohli vidět, už jsem po snídani. Měl jsem jablečno-skořicovou ovesnou kaši s výborným čajem a nějaké to kzobání k tomu. I přes nepřízeň počasí jsem si dnešek náramně užil a už mi nezbývá nic jiného, než se vydat na cestu domů. Já vám tímto děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších videí. Ahoj.